Je tady hlavní dnešní večerní pořad, vážení posluchači, a to je povídání s předsedou České strany národně socialistické Karlem Jankem. A já ho teďka volám po Skypeu, protože Karel Janko není dnes přítomen u nás, ale bude po Skypeu. Takže volám. Slyšíme se? Slyšíme se, Karle? Ano, slyšíme se. Takže já tě tady u nás po čase vítám a v první řadě se chci zeptat, jak se ti daří? Už jsme se dlouho neslyšeli tady na Svobodném rádiu. Ano, už dlouho jsem nevysílal s váma nebo s tebou, ale jo, jde to, je to dobré, je to, ne, nestěžuju si, tak abych tak řekl. Jasně, myslím, takže... Po zdravotní, po jiné stránce, rodinné a tak. Pohada, to jsem rád. Karle, ty jsi známý lidem, kteří se v dobách, kdy byli ve fóru demonstrace, tak ty jsi často vystupoval na demonstracích, vystupoval jsi i letos na demonstracích. Bohužel ty demonstrace ztratily šťávu. Je to proto, z mého pohledu, že na těch demonstracích vystupují lidé, kteří přestali mít vypovídací schopnost pro ty návštěvníky těch demonstrací a proto tam nechodí. Ale ty jsi byl na té demonstraci na Václaváku, která v loni, která měla poměrně velkou účast, a tam si řekl takový nadčasový projev a my jsme se k němu nedostali. Tak mohl by si z toho projevu, ne celý samozřejmě, ale tu podstatnou část nějak ocitovat našim posluchačům, abychom je seznámili, o co ti vlastně s tvými myšlenkami, o co tady vlastně jde a tak, jak to vidíš ty. Ano, děkuji. Skutečně domlouvali jsme se spolu už na několikrát, že vystoupím s tímto projevem, pořadem tedy, a zatím jsme se skutečně během toho jednoho roku, už je to jeden rok, kdy jsem 9. září konkrétně teda, abych řekl, vystoupil, ale v srpnu jsem si ten projev připravoval. Že se známíme s tím i další tvoje posluchače a doposavat jsme se nestalo, jsem rád, že konečně jsme se šli na termínu a že mohu tyto myšlenky prezentovat i tady v tvém rozhlase. Tak povídej. Tak svůj dnešní projev, respektive pořad, jsem nazval krize světového řádu, kapitalistického řádu. Proč? Protože jedině tak lze nazvat současný stav politiky v celém západním světě. Politická kultura současné společnosti odráží morálku, a nejenom morálku, ale i potřeby neoficiálních mocenských struktur. Všechny tři takzvané pilíře demokracie, to je moc zákonodárná, moc výkonná a moc soudní, jsou čím dál tím více sluhy v jejich službách a vyhýbají se jakýmkoliv podstatným změnám tohoto stavu, nastoleného stavu. Peníze a moc jsou zároveň jejich zlatým grálem. Monopoly i stát jim poskytují potřebné finanční zdroje a volby jsou jen prostředkem k udržení jejich absolutní moci. Tento status budou egoisticky bránit pod heslem obrany demokracie, svobody, liberalismu, osobní ochrany práv, potažmo ale bezuzdného biznisu. No to vidíme na všech stranách současné společnosti. Tím zákonitě každý systém degeneruje. Stalo se to všem dosavadním společenským řádům. Takže to je tak úvodní slovo tohleto. A zabředli jsme do toho systému až po uši a příkladem jsou platy. Já vždycky to proložím, takový ten základní tu myšlenku ještě tím, co se děje u nás. A příkladem jsou platy ve vrcholné státní správě, soudců a prokurátorů a zvláště členů parlamentu a senátu. Jak já říkám, tam je to státem legalizovaná korupce. Prostě zkorumpovat ty úředníky, aby pískali nebo šlapali tak, jak prostě ten vrcholný nadnárodní management píská. A nutí tedy na jejich
člena parlamentu. No každá, oni dostávají plat mezi 70 a 100 tisíce, mám někteří ty špičky ještě víc, ale přesto ještě straně, která je deleguje, nebo za kterou v tom parlamentu jsou, tak přispívá stát 900 tisícema ročně. No to je korupce prostě nehorázná, státem legalizovaná. Takže dívme se, že prostě to šlape tak, takhle, jak to šlape. V rozboru tohoto stavu se ještě ale níže dostanu. Trvale se prohlubující disproporcionální rozdělování zisku, ve kterém bohatí bohatnou a chudí chudnou, je celosvětový trend. Za posledních 7 let se zmenšil počet jedinců ovládajících polovinu světového majetku z 358 na 8 osob. Ono je to spíše 8 rodin, rodinných klanů, které to ovládají. Tato koncentrace kapitálu a její důsledky je patrná v Evropě i u nás. A s každou krizí se dále prohlubuje. To znamená, že se trvale zmenšují podíly většiny obyvatel na společenském produktu. Jinak řečeno jsme okrádáni a ožebračováni. Současný monetární model růstu hospodářství navíc celosvětově neúnosně vyčerpává jeho zdroje. Jsou vyčerpávány nad možností té přírody a nad možností té zeměkoule. To je zdroje vody, půdy, energií a kovů. To jsou základní zdroje rozvoje společnosti. Pokud se něco nedostává, ta společnost kolabuje. Jediný, co přebývá z této pětice, respektive já jsem řekl čtyři a ty pátý, to je bohatě přebývá, je levná pracovní síla. Způsobuje tedy ten současný monetární model růstu způsobuje stále se zvyšující zadlužení státu i větší části obyvatelstva. U obyvatelstva, tedy to obyvatelstvo bankrotuje, ovšem stát si pomáhá tím, že buď to si půjčuje někde, anebo tiskne peníze. To prostě Amerika za posledních 100 let devalvovala svoji měnu 60krát, 1/60 toho původní ceny ty měny je. A porušuje se základní ekonomické pravidlo trhu. To je vyváženost nabídky a poptávky. No když chce nějaký výrobce prodat své výrobky, musí mít na druhé straně u kupců adekvátní objem peněz. A to bohužel prostě, to je to porušení ty nabídky a poptávky ve společnosti, že prostě se těch peněz na té druhé straně nedostává, protože koncentruje jenom určitá skupina lidí. Tedy ta kupní síla obyvatelstva se v poměru k produkci ztrácí a systém se pak dostává do krize, kterou řeší buď ovládnutím dalšího území nebo válkou. No to ovládnutí dalšího území, to je zcela jasně, to je ta východní Evropa, zábor východní Evropy, snaha o přičlenění Ukrajiny, rozvrat Arábie s cílem dostat se ze spoda na Rusko a na jeho nerostné zdroje. To je celá filozofie Ameriky, prostě dlouholetá. To vše jsou výbojné kroky západu v poslední době. Nemusím být prorok, abych navzdory současné konjunktuře předpověděl, že bez té expanze, kterou prvé vysvětloval, bez té expanze budeme mít do několika let, ale do několika nejbližších let v Evropě další hospodářskou krizi, možná celosvětovou. Pokud se nepohnou ledy někde nebo nebude válka, protože tou se to vždycky srovná. V celém západní světě se nastolil imperiální stav ovládaný bankami, monopoly, lobbysty, skorumpovanými politiky, kriminálními živly a vojenským výrobním sektorem. This Council for Foreign Relations USA.
a viz imperialismus. No, jinde na jiné přednášce jsem vysvětloval jednak princip fašismu a tady bych se zmínil o tom imperialismu. To je také zcela jasná situace, kterou mi všichni nebo drtivá většina posluchačů může potvrdit. Prostě na tu výrobní jednotku, která je, ať už je to družstvo, ať už je to akciovka, ať už je to nějaký výrobní závod i soukromí, tak se nalepí se především banky, protože to, ty bankéře k tomu financování z pravidla v současném systému je zapotřebí, aby ten bankéř dodal do toho nějaký ten úvěr. No, vzniká tak finanční oligarchie, to je oficiální terminus technicus pro fúzi i nepřímou banky s tou výrobní jednotkou. Uvědomme si, že ze všeho toho, co budu dále vykládat, jedině tato výrobní jednotka produkuje hodnotu, užitnou hodnotu nebo hodnotu. To je termín politické ekonomie, čili vytváří nějakou hodnotu pro lidi. Na to se nalepí teda ta banka. Banky nevytvářejí žádnou hodnotu, ani halík. Na ně se nalepí pochopitelně politici a každý mi dá nějaký ten příklad. To jsou ty pašalíci v těch dozorčích radách a v těch řídících orgánech těch akciových společností. No, rychle přispěchají i kriminální živly, ale v těch bílých límečcích na parazitujou z druhé strany na tom. No a pro vrchol toho se na to nalepí vždycky zbrojní průmysl a to je ta podstata toho imperialismu. Ten pak prosazuje ty svý zájmy tím, že požaduje tu expanzi. To je podstata. I slyšeli jsme xkrát v minulém režimu slovo imperialismus. Vždycky jsme se tomu buď to usmívali, anebo v podstatě jsme nevěděli. Ale pro vysvětlení toto je podstata a tak funguje ten Council for Foreign Relations Ameriky. Je to několik set lidí, kteří jsou sdruženi a americký prezident je druhá osoba v tom. Není na čele. To jen tak na tom. Kdysi jsem měl dokonce osobní jmenovitý seznam těch lidí, kteří fungovali v tom Council for Foreign Relations a byl založen někdy v první polovině minulého století. Ano, já jenom dodám, že ten výbor pro zahraniční záležitosti je zcela ovládán lidmi nominovanými těmi bankéři, ono dneska už jich je 13 těch rodin a bankéřských, protože se k tomu připočítala například čínská rodina Li a ti si své lidi nakomandují právě do tohoto úřadu, který v podstatě ovládá světovou ekonomiku. Ano, čili tam v tom prostě jedou ten Pentagon a ty jeho zájmy v tomhletom a silně ovlivňují prostě politickou situaci a směřování Ameriky. Vážné, budu pokračovat tedy, úspěšně k tomu v Evropě přispívá i Brusel svými směrnicemi, zásahy, dotacemi, direktivami a proimigrantskou politikou. Vážné nebezpečí pro naši společnost nám hrozí i ze strany liberálně anarchistických kruhů s jejich požadavky na multikulty, pozitivní diskriminaci, rasismem naroby, propagaci LGBT, což jsou lesby, gejové, bisexuálové a transvestiti, včetně těch Prague Pride. No, ať prostě si dělají kde co chce, ale nemusí s tím líst na ulici. To je moje stanovisko.
a s postupnou likvidací evropské kultury a tradic. K tomu to vede prostě. Ale, a to bychom se měli silně bránit prostě proti tomu. Součástí toho je i pražská kavárna i část neziskovek. No ty jsou zpravidla ovládány ze zahraničí a určitě nemají zájem na tom, aby se Česko nějak prostě zpamatovalo nebo aby profitovalo. V jejich průniku, těch neziskovek, do většiny politických stran a jejich vlivu vidím jednu z příčin toho současného politického úpadku a marazmu. Můžeme se jen dohadovat, jak a v jaké míře jsou tím velkokapitálem financování ovládání. Je tady poznámka a la Soros, že, jak je, ty neziskovky financuje. No ale bohužel on je asi 600 miliony korun dotuje i náš stát. Nemám nic proti neziskovkám, které skutečně pomáhají, které prostě pomáhají matkám s dětmi, nemocným a tak dále, ale to, co takové ty Člověk písně a tak dále, kde je rozpočet ze 2/3 na mzdách těch parazitů, tak to prostě bych hnal klackem. Já jenom dodám, Kase, Karle, vstoupím ti do toho. V České republice je registrováno přes 40 tisíc neziskovek, ale téměř desetina z nich jsou takzvané politicky orientované neziskovky a ty jsou z valné většiny placené buď ze státního rozpočtu a dílem placené z od Sereše třeba například, ale také z americké ambasády a z dalších podobných podivných zdrojů. K těm neziskovkám placeným státem se samozřejmě musí počítat pozitivně diskriminační neziskovky romské, kterých tady máme téměř 300, a které jsou placené velkými položkami z našeho rozpočtu, aniž by vyvíjeli jakoukoliv činnost. Zkrátka jenom některé z nich, třeba Romále, se prezentuje všelijakými možnými způsoby, ale ti ostatní ne a nevíme ani o nich. A to jsou právě tyto neziskovky, které ovlivňují veřejné mínění tím negativním směrem, které jde proti zájmům většiny národa. A ještě bych řekl ještě se vrátil k tomu, jak jsi říkal, že ty finance, světové finance, ty bankéři a ty oligarchové, jak ovlivňují v podstatě volby. Je to tak, podívejme se na vznik ANO 2011 Andreje Babiše. Když toto hnutí vzniklo, tak Andreje Babiše neznal nikdo, protože on se nějak neprezentoval, i když byl velmi významným biznismenem. Ale on na to šel přesně stylem Berlusconiho v Itálii. Skoupil média, začal být pořád vidět, pořád slyšet a začal pořád tvrdit, že on je ten mesiáš, který zachrání. A to jsou všechno vliv těch peněz, nasypat do toho spoustu milionů. A to je vliv těch peněz, protože všeobecně známo, a spin doktoři to moc dobře vědí po celém světě, že čím víc peněz politická strana nebo hnutí má, tím víc uspěje ve volbách, protože ohloupne, oblbne maximální část té veřejnosti v tom kterém státu. Ti lidé, kteří teď volili, ty, co byli u voleb, bylo jich 61%, tak každý třetí volil hnutí Andreje Babiše. A když se s těmi voličemi bavíš, nebo s těmi voliči bavíš, tak oni ti říkají, no, že Andy udělá pořádek, že on nepotřebuje krást, že kradou ty ostatní, ale on, že nepotřebuje, že udělá pořádek. Je to zásadní omyl, prosím vás. Všichni ti, kteří by sledovali pořádně a podrobně politické dění za minulé 4 roky volebního období, konkrétně u Babiše to bylo 3,5, tak mohli zjistit, že on to jenom proklamuje, ale v podstatě neudělal vůbec nic.
On se prohlásil jako úspěšný ministr financí, že ušetřil, ale ejhle, měl neskutečně pořád záporný rozpočty, deficitní rozpočty. Potom říká, že ušetří já nevím 80 miliard, ale proč? Podívejte se, že třeba ministr dopravy Ťok za působení Andreje Babiše ve vládě, protože co si mu povídá, Sobotka skákal, jak on pískal, tak ten za minulé 4 období neudělal nic pro rozvoj naší dopravní infrastruktury. Já jsem někde četl, že se za minulé volební období postavili 3 kilometry dálnic. A podívejte se, za jakou cenu my máme 4násobně dražší kilometr dálnic než třeba Chorvati. A Chorvati přitom mají daleko horší morfologické podmínky než my. Jo? Takže to je přesně ten vliv peněz na rozhodování občanů. Ta strana, která tyto miliardy k dispozici nemá, nemá šanci uspět, protože zkrátka není vidět. A protože si zaplatí i mass media, tito oligarchové, tyto peníze, tak jsou všude. A lidé ho znají. Ale může tady být strana, která je čestná, má skvělý program, neuhne ani opíť a nemá tyto peníze, nikam se nedostane a taky nikdo nezná a tudíž nevolí. A navíc se proti ní v těchhletěch financích, finančních oligarchů, médiích, proti těmto stranám, národoveckým stranám, a to je po celém světě, po celé Evropě, tak se vede trvalý a nekompromisní boj, podpořený zaplacenými lidmi, s mladými lidmi, především z neziskovek, protože tito mladí lidé jsou jinak na trhu práce nezaměstnanetelní, tak se upínají k těmto neziskovkám, které jdou proti zájmům českého národa, českého státu, a je jim to úplně jedno, protože oni se z toho mají dobře. A to je opět to, co jsi ty říkal, vliv oligarchů, vliv peněz na rozhodování o budoucnosti toho, kterého státu. No, takže pokud jsme si tohleto nakousil, tak já se vrátím ještě. Můžu? Ano, povídej. Vrátím se k tomu fašismu a ten pochopitelně se vyvíjel v celém tom minulém století a v podstatě ta poslední nebo 50 let platící toho hodnocení toho nebo charakteristika, tak jsou to korporace, které jdou upředu, je to centralizace moci, je to diktatura úřadů a úředníků a zapomněl jsem ještě čtvrtý. A pátým je představitel nějaký toho fašismu, což byl Führer v tom Německu. A tohle to platí v podstatě i na současný stav, jak u nás, tak na půdě ty Evropy, kde taky oni schánějí v podstatě, mají vytvořenou ideologii, mají vytvořený systém, bruselský systém, Bruselu tedy, kde parlament je pátý kolo uvozu, který nemá žádnou pravomoc. Evropský parlament, to je akorát žvanírna. A to, co jim předhodí Evropská komise, čili to je ten výkonný orgán. No ale bohužel se jim nedařilo. Juncker je ožrala, Merklová se zdiskreditovala. No tak uvidíme, co budou chtít dělat s Macronem, že jo. Takže to je charakteristika tedy toho vlivu těch korporací. Slyšel jsem, že v Bruselu funguje asi 4000 lobbystů, no, kteří ovlivňují tu celou politiku, ale koho zase, kým placení, chudej lid na to určitě nebude mít. Takže pokud fašismus je o ideologii a politice, imperialismus je o ekonomice, moci a zisku. Takže takhle bych to uzavřel, tuto část. Jo. Jestli dovolíš, tak já bych to zase okomentoval trochu. Tady se jedná o to, že s takovým zářným příkladem,
příkladem fašismu je monopolní moc soustředěná většinou do jedněch rukou. A je jedno, jestli jsou to jedny ruce Dučeho nebo Führera, a nebo jestli je to kolektivní orgán, v tomto případě je to Evropská komise. Je to nikým nevolený, ale jmenovaný orgán několika jednotlivců. To je nutné podtrhnout, že to je jmenovaný orgán. Ano. Oni nejsou nikým volení. To není přesně tak. Je Evropský parlament, ale ten nemá žádné pravomoci. Nemá. Evropský parlament má pouze schvalovací pravomoc, nikoliv zákonodárnou, takže Evropský parlament de facto nesmí, a taky to nedělá, navrhovat směrnice Evropské unie. To dělá jenom... To je přesně, prosím pěkně, když si někdo vezmete historické materiály o tom, jak to fungovalo za Mussoliniho, jak to fungovalo za Hitlera, tak je to přesné opakování té historie, protože oni, ty parlamenty tehdejší, byli ve stejné roli. Tam to bylo soustředěno do ještě užšího kompilátu než dneska, ale v podstatě dnes a Evropská komise, konkrétně někteří její představitelé hlavní, ať už je to Donald Tusk jako prezident, nebo jak bych to tak řekl, nebo Juncker, tak ti jsou v podstatě zase jenom loutky světových monopolních finančních kruhů. A teď si představte, vážení posluchači, že například, jenom takový příklad, jak to funguje. Každý týden se v londýnském City schází Rothschildové se svými pohunky a určují cenu zlata za trojskou unci. Takže oni, několik lidí z rodiny Rothschildů, určuje světový obchod, protože od trojské unce se odvíjí i ceny za měny, které už dávno nejsou kryty zlatem. A hlavně komodit. Jako, a komodit, že, ropy, že jo, a tak dále. A toto rozhoduje několik jedinců s hlavním, a teď si vemte, těch 13 rodin bankéřů, ať už je to JP Morgan, Warburg, DuPont a další, Rockefellerové, tak ti vlastní nebo disponují 98% světového majetku. 98%. A když těch 98% toho majetku těchto rodin bankéřských nejdůležitějších vezmeme jako 100%, tak 90% vlastní Rothschild. Takže Rothschild je ten hybatel, a druhý je Rockefeller. Rothschild je ten hybatel, podle kterého skáče veškerá politická elita tohoto světa, včetně prezidenta Spojených států. A je nejdůležitější faktem je to, že se tvrdí, že vůči stát světa je Amerika omyl. Vůči státem světového dění je londýnské City v podání Rothschilda, podle kterého skáče i veškerá ekonomika Spojených států. A kdyby Rothschild luskl prsty, tak ekonomika Spojených států se zhroutí. Takže nikoliv, že Spojené státy a prezident Spojených států, že je nejmocnější muž světa, omyl. Nejmocnější rodinou světa jsou Rothschildové. A teď si vemte, Karle, a ty mi to jistě potvrdíš, jak může asi fungovat v politice člověk, jako je Macron, který je produkt právě Rothschildů. Rothschildového tam bankovní dosadili. Produkt bankovní sféry. Rothschildové zajistili, aby vyhrál ve volbách. Ano. Z ničeho ho vydupali naprosto, ze země doslova. On předtím nebyl nikdy zvolen ani do obecního zastupitelstva. A najednou byl prezidentem. Představte, ano, tato
tahle taková situace prostě nastane, kam to může vést, ale? No, kam to může vést? Samozřejmě tady je plán, dlouhodobý plán o zničení Evropy. Evropa je trnem v oku těchto globálních predátorů, protože suverénní stát, relativně bohatý stát, bohatý občan, je málo ovladatelný a málo pokorný, a proto se dlouhodobě muselo stát to, co se tady v té Evropě stalo. Za prvé, musí se odzbrojit ten kontinent, tedy Evropa, aby se nemohl bránit. Za druhé, musí se zbavit soběstačnosti na potravinách a na zdrojích. Ano, ale to je trestuhodný, co se stalo. No, je to trestuhodný právě, ale jak se tomu bránit? Proto já tvrdím, že a přitom tady mají státy a občané celé Evropy v ruce ohromnou zbraň, které se ti globální predátoři, ti bankéři, nazývíme to třeba novým světovým řádem, včetně Evropské komise a Spojených států amerických, šíleně bojí. A tím jsou volby. A proto se do voleb každoročně nalívají miliardy a miliardy korun všude na světě, aby se ovlivnili volby tak, jak oni potřebují. A lidi jsou tak hloupí, tak nevědomí a úmyslně neinformovaní, že jim na to skáčou. A pak to vypadá, jak to vypadá. A teď mi řekni, Karle, jak z toho ven? Já mám v podstatě charakteristiku na každou stranu, ale na toho Babiše zvlášť, tedy on je představitel, abych to skutečně to, představitel monopolního kapitalismu a dělá všechno proto, aby upevnil tu moc v rámci toho systému, který tady funguje. Nechci prostě říkat, že on to táhne k tomu fašismu, ne, ale on to táhne k tomu, aby prostě ovládl celou tu republiku, pokud možno ještě něco kolem. Takže to je představitel monopolního kapitalismu jak vyšitej a podle toho se chová. Já mu nemůžu zazlívat, že se chová tak, jak se chová v tom systému, který je. Ovšem, že bych si představoval něco jiného, to bych si představoval pochopitelně. V současném systému monopolního kapitalismu proto nevidím žádné schůdné evoluční řešení uvedené situace. Všeobecnému matení voličů přispěla i ztráta klasické pravolevé ideologie. Pravicové strany jen prohlubují nevolnosti ve společnosti a jejich jediným cílem je zisk. No to vidíme na všech stranách, od Kalouska až po Babiše. Levice ale opustila i svoji historickou úlohu a přistoupila na hru s mamonem a vědomně kolaboruje s chamtivou a egoistickou pravicí. No co jiného se děje v tom parlamentě, než to, co teďka tady vykládám. Ano, je to tak. Levice tím vyprázdnila svůj politický potenciál, což se zákonitě projevuje na jejich současných předvolebních preferencích v celém západním světě. Není to jenom u nás, ale prostě v celém západním světě. Nevím, kdo se kde zpamatoval, jestli ta Liga Severu nebo kdo. U nás Tomio, že jo, Kamura, ale to jsou výkřiky jenom proti tomu celoevropskému dění, který tady je a který teďka charakterizují. Pokud někdo nebo něco ohrožuje status toho systému, spřáhnou se všichni společně s ďáblem proti každému, kdo by chtěl narušit tuto jejich hegemonii. Příkladem jsou volby ve Francii, Holandsku, Rakousku, USA a nakonec i u nás. Já bych k těm volbám v Rakousku měl jednu připomínku, Karle. Rakouské volby byly také zmanipulované, máme na mysli především volby prezidenta. Ale v Rakousku se stal docela unikátní jev.
A to, že Rakouská lidová strana, která se spolu se Svobodnými nyní podílí na moci, tak názorově ona vyměnila té staré skostaté děduly za mladé progresivní chlapy a ženský a náhle o 180 stupňů otočila lidová strana Rakouska, a to z prostého pudu sebezáchovy, protože oni viděli, že jim tam narůstla o 600% kriminalita, konkrétně ve Vídni. Oni tam narostly násilné trestné činy páchané těmi migranty na domorodcích, především na ženách. Dokonce se tam utvořily takové nelegální policejní hlídky policie šaria, které si osobovaly už i na ty dobrovolníky. A ta lidová strana náhle zjistila, že ta politika pseudohumanity vede do pekel, a proto se spojila s názorově proti migrační politikou Svobodných. A Rakousko dnes stojí po boku třeba Itálie nebo Maďarska, proti migrační té frontě. Ale abychom nebyli negativní, musíme si uvědomit, že kromě tradičního Maďarska, které díky Viktoru Orbánovi je zásadně pronárodní a protimigrační, tak podobně se vyjadřuje i Rakousko. Ostatně oba dva tyto státy v Lucemburku se vyjádřili proti přijetí Dublinu 4, ale především třetí největší ekonomika Evropy, Itálie, kde zvítězil zdravý rozum Matteo Salviniho, tak je první, která začala dělat konkrétní kroky proti té bezbřehé migraci, která měla za úkol zničit Evropu. Podívejme se na malé Slovinsko. Tam zvítězila strana protimigrační. Nikde se o tom nepsalo. Srbsko. Zvítězil prezident silně protimigrační a protievropský a proti NATO. Nikde se o tom nepsalo. A to je to, co jsi říkal, že ti oligarchové, ti fašisté, kteří mají propojenou ekonomickou moc s výkonnou mocí politickou, protože ji ovládají, a mediální, tak ovlivňují veřejné mínění. Kdo o tom ví? Nebýt alternativních médií, tak o tom neví v České republice nikdo. Ano, tak ani nevzdechne, protože jsou, no to je v tom zapojení ty pražské kavárny a tenhle těch parkantů. Takže já se omlouvám, já ti do toho vždycky takhle skočím, ale pokračuj. U nás tedy je situace tak v těch volbách obdobná. Ano, to ODS a Topka, ty mají k sobě tak nejblíž. Za pomoci lidoveckých poskoků zajišťovali dlouhou dobu výše uvedený model. Myslím tím to rozložení těch politických stran. KSČM hraje mrtvého brouka a ČSSD ústy svého předsedy lže a lavíruje. Ať se chlubí diplomaticky pronášenými úspěchy. Pro mě to je opět jak Sobotka, tak Hamáček, persona non grata, až bych z chutí použil jeden jaderný moravský výraz. V tom tažení za další centralizací politické moci chce naše vláda i parlament zlikvidovat všechny malé strany, aby se zbavili konkurence a lépe ovládali situaci v zemi. No to se jim nepodařilo v ty poslední době právě, protože se dostalo 7 stran dokonce. Ale zatím si jsou vyni sami. K likvidaci konkurence slouží k tomu i přijatý zákon o kontrole nad hospodařením stran. Tak je jen obraz a situace u nás. Zase ti do toho vkročím, jestli dovolíš. Naprostý pravda, zákon o financování politických stran je jasně zaměřen proti těm malým stranám, které mají finanční problémy, a to proto, aby jim znemožnili de facto její činnost k administrativní cestou. Oni nepotřebují zakazovat z ideových důvodů. Oni udělají tento administrativní zákon a ty malé strany tím zlikvidují. No. Na druhou stranu ještě dělají tu věc, že
ty malé strany zásadně nepustí do jakéhokoliv celostátně působícího média. Masového. No, si držej monopol prostě. Přesně tak. A jakmile není o něm vidět, tak jako by neexistoval. Takže takhle to je, ano. Tak pokračuj, zase potom skočím. Celé tedy výše uvedené problematice mám proto jaksi otázky na parlament, premiéra, vládu a tak dále. Proč máme v naší republice 80% produktivitu práce Evropy, Evropské unie, a jenom 40% mzdy v průměru Evropské unie? Proč na každou tuto otázku, pochopitelně, že mám odpovědi, ale tady si ji kladu takto. Proč 10% naší české populace žije na hranici bídy, 30% se životním minimem a 2/3 pod jejím průměrem, to je pod tím mediánem. No, při té produktivitě práce, která dneska je, proč tedy tyto problémy? Proč je nedostatek peněz ve zdravotnictví, školství a na důstojné důchody? Proč si západní firmy, včetně bank, vyvážejí ročně 300 až 400 miliard korun nezdaněného zisku? Vždyť ta vláda to musí vědět, na financích to musí vědět a hrajou mrtvýho brouka. Nikdo o ničem neví. Aby je skásli tady, to ne, prostě, no tak nastavím takové zákony daňové, které jim neumožní tyto vývary, jak se říká vejvar, tyto zisky z té republiky vyvážet. Proč jsou k nám dováženy nekvalitní potraviny a neprosadíme naši potravinovou soběstačnost, autarkii? No, když to je základní podmínka na to, aby fungoval stát. Známe my starší, jak to vypadalo v 50. letech, kdy prostě ta produkce nebyla a stáli lidi ve frontách. To, že stáli potom na něco jiného, ale na to maso a na ty základní potraviny po válce prostě ten dales byl. Proč plánuje ministerstvo financí miliony korun na integraci migrantů, když prohlašuje, že nefunguje přerozdělování? Místo, aby boukli do stolu a řekneme, ať jdou do háje, no tak takovýto obezičky, nefunguje přerozdělování. No to prostě mě rozčilí vždycky, když to slyším. A to ten Babiš v poslední době prohlašoval, až teďka trošku jaksi přitvrdil, ale čert mu věř, co slíbil té německé mrše, říkám. Proč nemluvějí ústy Orbána? Prostě ten to říká jasně. Kam se ztratila ta fláternická kauza církevních restitucí, se ptám. Prostě to je akorát tak občas hozený do větru. Proč není důsledně řešena kauza OKD? No, pochopitelně, dokud tam bude vesla taky sociální demokracie, tak za Sobotkova ministrování financí tato kauza vznikla. A já bych přidal ještě jednu. Já jsem zažaloval jednoho bývalého předsedu strany za to, že v podstatě odklonil, jak se tomu říká, bylo to vymyšlený, že jo, za jistého ministra. Odklonil 53 milionů někam. Milionů korun tedy. No, myslíte, že jsem uspěl na ministerstvu financí? Házeli si to jak horký brambor. Dostracena, pochopitelně. 53 milionů sem, 53 milionů tam. Proč máme zvyšovat rozpočet a výdaje na zbrojení, když naše jednotky neslouží občanům této země? To je jenom propaganda Evropské unie, Ameriky, na to, aby někde se něco dělalo. Ať jdou hlídat naše hranice, a ne aby někde tamhle poskakovali papíce nebo kdesi. Aby měla Amerika odbyt své zbrojní produkce? Na každou tuto otázku mám svoji odpověď a řešení. Propagandou. Máš k tomu něco? Mám. K tomu, k té armádě. Tady je to naprosto evidentní,
jak Donald Trump vyhrožuje Evropské unii, že teď musí do konce roku 2018, já si myslím, že to neudělá žádný stát, navýšit zbrojení rozpočet na 2% HDP. A teďka ti lidé, kteří nevidí, o co se jedná, tak tomu nerozumějí. Ale ono se jedná o to, že jsou to, teďka máme 0,8%, ale to jsou strašné miliardy. A proč to chce Trump? No, protože bychom museli kupovat americké zbraně a museli bychom vydělávat Americe a jejich koncernům, protože ve Spojených státech už 200 let největším výrobcem a největším produktem obchodním jsou zbrojařské koncerny. Tak on navíc ještě teď prohlásil, že co nevidět, bude požadovat 4%. No, vážení, umíte si představit, že kdybychom my tady v České republice se na tyto nákupy zbrojních systémů vykašlali, kdybychom tady nedovolili vyvážet ze země z našich peněz, z našich lidí vyrvané miliardy, takže by mohl být důchod 25 tisíc. Ano, ano. Prostě jenom třeba polovinu z toho, kdybyste 400 miliard zdanili, jo? No ano. Tak máme 200 miliard ke státnímu rozpočtu. Tady se hraje o 5, 10, 50 miliard schodku a utíká nám 400 prostě. To prostě mě berou čerti tohleto, když to vím a nic se s tím neděje. Jo? A ještě jednu poznámku, jak jsi hovořil o té potravinové soběstačnosti. V 89. roce, tedy v 90. roce, když vyšly statistiky, tak jsme byli soběstační z 96%, protože ty 4% to byly ty cizokrajné, tak často propírané banány, na který se stála fronta, pomeranče a mandarinky nebyly a já nevím, co ještě. Ale všechno ostatní jsme si vyráběli sami. A co bylo první, co se začalo po začátku 90. let, když se tyhleti lidé uchopili moci, co bylo první, co začali ničit? Na co začali nadávat? Na zemědělská družstva. A zrušila se. A já teď si představte, že já v 86. roce jsem byl u toho, když ve Slušovicích při příležitosti Barum Rally uspořádal předseda Slušovic Čuba v tom letadle, v té restauraci v letadle, tam u něj ve Slušovicích, tiskovou konferenci za přítomnosti delegace amerických farmářů. A ti američtí farmáři tam říkali, že systém jednotných zemědělských družstev a státních traktorových stanic je věc, kterou oni budou muset řešit systémem americkým, tedy korporacemi, aby nemusel každý farmář mít všechny stroje, takže budou muset jít touto cestou a opravdu touto cestou jdou. A tyto družstva, šmahem všechna, se zrušila. Pak přišla další krok a to byly kvóty Evropské unie na cukr, na obilí, na mléko, na hovězí, na cukr, na vepřové. A výsledkem je, že dneska jsme soběstační zhruba ze 14-15%. A stát, který není potravinově soběstačný, tak je velmi snadno vydíratelný a musí zůstat poslušný. A o to těm hajzlům v Evropské unii šlo. Ano, já doplním tenhle ten cukr. V roce 2007 zavřela francouzská Eastern Sugar tři největší cukrovary u nás. My jsme vyráběli 102% svojí potřeby, čili 2% jsme vyváželi cukru. A oni si vyvezli 12%
Takže pak jsme museli dovážet 10% cukru a za likvidaci těch 12% produkce dostali 7 miliard, že uzavřeli ty cukrovary, tak dostali 7 miliard od Evropské unie. Euro, prosím. Ano, 7 miliard euro. A další takový názorný příklad. Dnes zemědělci vlastnící ornou půdu za to, že ji nechávají ležet ladem s podmínkou, že dvakrát za rok to musí posekat kvůli náletům plevele, dostávají za jeden hektar 3000 ročně. Tak si spočítejte, když zemědělec vlastnící 100 hektarů nechá ležet ladem 100 hektarů, jenom to dvakrát do roka nějakou sekačkou poseká, kolik za to dostane z Evropské unie peněz. A proč? No, prostě to jsou zvěrstva, která se dějí prostě. Je to právě jenom proto, abychom co nejméně pěstovali a abychom co nejvíce museli dovážet. Proč myslíte, že... Tam v podstatě to zvěrstvo spočívá v těch dotacích, celkově v těch dotacích. No. Nejenom v to zemědělství, ale celkově prostě to je švajneraj. Navíc. Propagandou o dotacích z Evropské unie se vláda ráda chlubí, ale nic nám neříká o tom, že tyto dotace máme bohatě, čili 1,5krát předplacené formou povinných příspěvků do kasy Evropské unie, investičními pobídkami, daňovými úlevami, přípravou stavebních ploch, rekvalifikacemi pracovníků a další. Tím se nechlubí. My si předplácíme daleko víc a konkrétně za prvních, viděl jsem teďka nějaký podvodnou informaci statistickou, jak na nás Evropská unie doplácí. Ale já mám čísla za prvních, to bylo sedmileté období od 7 do 14, 2007 až 14, a tam jsme dávali to 1% hrubého domácího produktu do kasy Evropské unie, což bylo od 35 až 45 miliard korun ročně. A to dělalo 380 miliard za těch prvních 7 let od 7 do 14. A Evropská unie nám poskytla statisticky 420 miliard. To, že 400 miliard si vyváží ročně, že dostali předplacený povinný investiční pobídky, daňový úlevy, stavební plochy, no minimálně 1,5krát to převyšuje jejich příspěvky na dotace. Čili proděláváme na nich, ne že vyděláváme. A to tím se nikdo nechlubí v té vládě. A navíc ještě jeden aspekt, který se málo ví. Žádná dotace z Evropské unie na žádný projekt není stoprocentní. Ano. Ale jsou tam od 40 do 60, některé výjimečné, dokonce i 80% pokrytí té investice, zbytek se musí doplácet Česká republika. A tak se podívejme, co se teď v posledních letech dotovaného tady staví. Cyklostezky. Jo? My stavíme cyklostezky. Ano, i osobně o tom. Ale například u nás stála cyklostezka skoro 18 milionů korun, nějaký kousek, a dostali jsme 9 milionů a 9 jsme platili z vlastního rozpočtu. A to se taky neříká. No a že... to je to, co to prostě se tají nebo zamlčuje. Vy si to postavte, vy si to zafinancujte i z úvěru a my vám potom něco dáme. Možná. Takový to je přístup Evropské unie. Jo? Další rok anebo za dva roky něco vám dáme. Takhle to chodí totiž. Jo? Ano. A teď si vezměte, že většinou ty
investice v tom rámci toho ROPu, tedy regionálního operačního programu, si musí ty obce brát překlenovací úvěr a za ty dva roky ho musí splácet, včetně úroků, a když jim potom milostivě za dva, za tři roky Evropská unie něco vyplatí, tak už samozřejmě ty náklady nejsou v těch číslech, co jsme hovořili, ale o té úroky jsou vyšší. Jo? Takže v podstatě jsou to zbytečné věci mnohdy a ještě těmi úroky předražené. To je Evropská unie. Potřeba, aby lidi prostě tyto růžové brýle sněli a podívali se na to tímto spektrem. Prostě kolik zaplatíme skutečně a kolik vyvezou od nás a kolik okolik nás okradou. Ale je to tak, podívejme se jenom na ty supermarkety. Ani jeden ten řetězec nezdaňuje tady. Oni tady platí pouze povinné částky, tedy sociální... Daň ze mzdy, tak zaměstnanců zaplatí... sociální, zdravotní daň ze mzdy. Ale... domovní daně a tohle... Všechny daně z pozemku a tak dále, ano. Nějaký ty další částky, ale to hlavně... A dostal jsem mi v minulých dnech takovou otázku, jak to dělají, proč. No, dávají jim takové ceny, které... z toho Německa teda přijde cena taková, která prostě umožní ten zisk tady, protože oni mají smlouvy o ochraně investic. No a na tu se odvolávají a proto si to vyvážejí ven. Ano. A právě proto podle této smlouvy na ochranu investic jsou tady ty ohromné arbitrážní kauzy vis Diag-Human. Ano. A naši idiotští politici takovéto smlouvy podepisují. My se potom ještě budeme po přestávce zabývat současností, ale teď ještě před přestávkou. Karle, prosím tebe, co říkáš tomu, že v koaliční smlouvě KSČM a ANO komunisti podepsali klauzuly, že ať se bude dít z pozice ANO cokoliv, komunisti nesmí vyvolat hlasování o nedůvěře vlády. No, stačí, já nevím, kolik půl hodinky nebo jak naspátek, když to se podívám, levice opustila i svoji historickou úlohu, ano, a přistoupila na hru s mamonem. To jsem řekl před asi půl hodinou. Je to tak. A KSČM hraje mrtvého brouka, to je druhá věc, a chová se podle toho prostě, no. Tak co k tomu víc říct, no. Je to právě přesně tak. Petiskáli. Prosím? No. Prosím? Co jsi říkal? Že zbavili se v tom ve vedení KSČM, jo, zbavili se Pepika Skály, který držel pangli, a podle toho se teďka chovají. Já ano. To nepochopím. Já nepochopím prostě, jak ta členská základna těch dvou levicových stran, jak se chová vůči svému vedení. Jo? Čili, Karle, já jsem to... Žere jim. Já jsem to slyšel, jak se to dělalo. Konkrétně, co se týče toho sjezdu KSČM, tak to bylo předem přesně zinscenované. Většinou se KSČM volební sjezd dělal na dva dny, aby bylo důkladná diskuze, aby si to ti delegáti dohadli a všechno. Tentokrát to bylo jeden den. Navíc přijel tam prezident Miloš Zeman, který ještě zkrátil tu dobu dlouhým projevem. Navíc tam dali jasně najevo před volbou předsedy KSČM, najevo svou vůli po předešlých privátních jednáních s Vojtěchem Filipem, když ho oslovil milý Vojto. A bylo jasno, Josef Skála nesměl vyhrát, a já ti řeknu proč, protože kdyby byl předsedou KSČM Josef Skála, tak by důvěru
KSČM Andrej Babiš získával za mnohem a mnohem těžších a přísnějších podmínek. A to se nehodilo pro Babiše, tudíž se to nehodilo ani pro prezidenta Zemana. Bohužel, musím to tak říct. Ano. Takže, vážení... No, takže zhodnotil jsem stav levice již před půl hodinou a není k tomu, co dodat. Není prostě k tomu, co dodat, přesně tak. Takže, vážení posluchači, máme 20. hodinu, my si s Karlem Jankem dáme teď 4 hodinky přestávku a za 4 hodinky ve 20.15 budeme pokračovat. A vy budete moci volat na, na ten probírané téma otázky nebo připomínky na telefon, známý telefon Studia Beta 731 720 756 nebo psát SMSky a my vám na tom, nebo Karel Janko vám na ty vaše otázky odpoví. Teď si dáme trochu pěkné hudby a ve 8:45 opět naslyšenou. Karle, ty se mi nevypínej, abychom se potom náhodou nemohli spojit, jo? Ano. Dobrý, tak za 4 hodinky. Je po přestávce a já volám Karla Janka. Slyšíme se, Karle? Ano, slyšíme, já tě slyším aspoň. Tak já tebe taky, tak ještě jednou ti přeju dobrý večer tady u nás na Svobodném rádiu. Já tobě taky i všem posluchačům. A jenom opakuji, že můžete volat připomínky, dotazy, cokoliv na telefon 731 720 756. A mě by teď zajímalo, teď se dostaneme v této části do současné situace politické a zajímal by mě tvůj názor na Babišovu vládu, která dostala díky hlasům komunistů důvěru. Jak vnímáš tento aspekt nebo tento fakt, že komunisté, abych se ti přiznal, mě to teda překvapilo, nepřekvapilo, ale řekl bych, že jako zarazilo, že komunisté se svým téměř stoletou ideologií najednou dali důvěru oligarchovi, miliardáři, který to s naší zemi, a k tomu se ještě dostaneme, nemyslí dobře. Tak jak vnímáš to, že dostal Andrej Babiš, ta jeho vláda, silně zastoupená z ČSSD, kterou lidi ve volbách nechtěli důvěru a vůbec složení té vlády, jak se na to díváš? No, to je zrada v podstatě všech ideologií tohleto. Ta korupce je na takové úrovni, že prostě nelze už věřit nikomu a ničemu, co se v této republice peče. Já jsem slyšel o tom, že ve hře je 26 nebo kolik pašalíků, které by měli, i když to popřeli, já jsem slyšel opět to prostě, že to není pravda od Filipa nebo... Čili, že popřeli ty prebendy, které ty byti jeho lidé z komunistické strany Čech a Moravy... Ale k tomu se ještě dostaneme, teď nám tady volá posluchač, tak já ho vemu, jo? Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Pavel, České Budějovice. Zdravím, Pavel. Zdravím pana Janka, zdravím pana Pavla. Ano, já taky. A já bych se chtěl zeptat ohledně těch voleb, co teď teda té volby, toho hlasování z parlamentu, tam bylo přece situace, při které tam najednou vznikla ta demonstrace. A já se chci zeptat, ona se před parlamentem nesmí demonstrovat, přece ne. A přesto tam byli policajti. A ještě za druhý, mě docela překvapilo, ten Babiš tam potom se nechal vyprovokovat Kalouskem, že tam vešel před ty demonstranty. A oni tam, ty demonstranti, po něm hodili nějaký flašky. Jo. A teď řekněte mi, jak je to možné, že policie nic nedělala, protože se de facto dá říct, že to byl útok na ústavního činitele. Tak já bych od té první otázky. Já mám totiž takový dojem, že vůbec ono se to odehrálo na Malostranském náměstí, což jsou domy přiléhající tedy nebo
k tomu náměstí přiléhají ty domy toho parlamentu. Takže nám občas dělali problémy na Klárově, které je dál od vlády a od parlamentu, než je Malostranské náměstí od toho parlamentu. Takže jsem se tomu taky divil, že to tam jaksi dopustili. Já jsem úplně zcela náhodou tam měl sraz s někým z partaje a já jsem to viděl jako na vlastní oči, tohle, to, co tam jako vyváděli ty ODSáci a podobně, ta takzvaně demokratická levice. Takže to je to podívení moje, že se to konalo na Malostranském náměstí, bylo i moje. A druhá otázka byla, jo, že to je ústavní činitel. Vylezl. Já nevím, to už jsem neviděl, jak ho chránili nebo nechránili. No, tak jak tomu, šel z kůží na trh. No. Jestli k tomu můžu dodat, tak podle zákona přijatého po roce 2015, kdy byla opravdu 20-tisícová demonstrace před Strakovkou, se přijal zákon, že se nesmí 200 metrů od vládních budov a vyjmenovaných budov demonstrovat. A tady se demonstrovalo před dveřmi. To znamená, že jsme byli opět svědky, pane Pavle, svět dvojího přístupu problému ze strany naší české policie. Pokud by to byla demonstrace proti establishmentu, proti tomuto režimu, tak by policie zasáhla a byla by slyšet sakra hlasitě, že se dopouští ti demonstranti porušení zákona. Tady velitel toho zásahu prohlásil, že byli připraveni, ale že se nedělo nic, co by zavdalo příčinu k tomu, aby je vytlačili z tohoto zakázaného prostoru. A to je přesně nejenom česká specifika, to nejsou česká jenom, to je specifikum celé Evropské unie, dvojí metr. Protože podívejme se, když se to establishmentu hodí, tak dokáže si pořádek udělat. To jsme viděli třeba v Berlíně, kde protestovali příznivci AfD a byli proti ním na podzim použity vodní díla. A na druhou stranu jsme viděli videa, jak proti ničení, rabování a bordelu, který dělali migranti, policie, německá policie doslova prchala. A to jsou přesně ty dva rozdílné přístupy. To znamená, že v současné Evropské unii Českou republiku nevyjímaje, se dodržuje právo a zákon jenom tehdy, když se to někomu hodí do krámu. Tak a já budu pokračovat Vladimír panu Pavlovi. Já bych ještě chtěl do toho vnést trošku. Tady policie není směrodatná. Tu demonstraci povoluje nebo nepovolí magistrátní úředníci. Čili to je Praha 1, kde se tedy ohlašují ty demonstrace a tyto buď to skutečně akceptují nebo řeknou ne, musíte jít dál. Čili ta policie už jenom v podstatě bere na vědomí to rozhodnutí toho magistrátu. Tak jo, je to jasné? Jo, a já jsem chtěl jenom, mě prakticky překvapilo, že ten Kalousek, to byl hlavní provokatér té akce. No jistě. A teď, když vemete takhle, jak se projevuje TOP 09, že vlastně i v televizi má hlavní slovo. Ano, když v tom to mě taky překvapuje silně prostě. V tom průzkumu, já nevím, byla dělaná nějaká studie, která dělala průzkumy ohledně toho, kolik času vystupovali ta TOP 09, tak říkali, že byli ze všech stran nejvíc, přitom získala jenom 5%, tak mně to přijde, že prostě
tato klaka těch TOP 09, že má strašně silný zastoupení přímo v těch funkcích, to znamená jak na magistrátu, tak v České televizi, v policii, že je to strašně silný, protože když vemete ještě na závěr, když vemete to, že vlastně ta TOP 09, že se dostala do parlamentu jenom díky tomu, že se zhaslo doslova. Ano, a že hodinu se za to zasne a pak ano. A pak no. To má 5,1. No, tak takhle jenom na to. Tak jo, děkuju moc. Já se v souvislosti s tím Kalouskem. Dobře, já se ještě vrátím trošku k tomu. V té současné morálce, která v té politice panuje, mě hrubě vadí jedna věc, že někdo z jedné strany, z levice, nebo to už je jedno, prostě z nějaké strany něco navrhne a byť Fialovi, Kalouskovi, se to v podstatě by to nemělo ten zákon nebo to, co by se mělo protáhnout tím parlamentem vadit, tak oni principiálně to prostě schazují. Byť by to bylo dobré, tak prostě nechci se vyjádřit, řeknou, hanějí to. Takhle jsem kolikrát zachytil superlháře a podvodníka podle mýho, který si říká taky ekonom a je to ekonomický expert ODS pan Skopeček. Ten prostě to dělá snad na objednávku. A ještě dál k tomu Kalouskovi. Prosím vás, on byl 2 roky 2008 a 2009 ministrem financí. Za tu dobu nasekala ta tehdejší vláda 295 miliard ztráty. Propadl státní rozpočet. A ještě nevím, za kolik vydala obligace státní. Ale celkový státní rozpočet skončil 295 miliardama schodků. A celkově pravicové vlády se podílely 800 miliardama schodků státních rozpočtů za těch 28 let. Levicové vlády, respektive pouze ta sociální demokracie, ta udělala 600 miliard za Sobotky a spol. Takže ty se podíleli a pak nějaký ten 300 miliard ještě udělali ty zbytkový vlády nějak, co byly. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale. Já bych se jenom vašeho hosta vůbec chtěl... Pan Václav z Plzně? Ano, Václav z Plzně. Chtěl bych se zeptat, co si myslí o volbách z jiných zemí po internetu nebo podobně, protože já osobně si myslím, že je to největší svinstvo, který můžeme existovat. Lidi, kteří jsou v cizině, nemají co kecat do našich věcí. Ano, s tím se nejsnáš manipuluje. S těma hlasama zvenčí. Protože to tady, to, co se uzavře tady, tak je nějakým způsobem kontrolovaný, ale ten zbytek prostě po tom internetu, co se volí, to těžko. Jestli chce někdo hlasovat, tak ať si sem přijede. Jinak jestli žije v Americe, tak ať si žije v Americe a nestrká nos do toho tady. Já jsem také proti internetovému hlasování a uvedu jeden příklad. Naši posluchači určitě si pamatují, když se dostala do parlamentu strana Věci veřejné Víta Bárty. Oni potom si udělali kvůli nějakému problému internetové hlasování všech jejich registrovaných členů o nějakém problému. A protože jsem měl informace zevnitř té strany přes nějaké své kontakty, tak oni to internetové hlasování nakonec museli zrušit a já vám řeknu proč. Představte si, že na tom internetovém hlasování, které bylo prý velice dobře ošetřené
tak hlasovalo dvojnásobný počet hlasujících, než bylo vůbec registrovaných členů nebo příznivců. Z toho jasně vyplývá, že internetové hlasování se dá velice rychle a velice snadno ovlivnit, zmanipulovat, protože přes ty ochranné prvky se tam ti někteří, co to umějí, dostanou velice lehce. Takže já mám na tohleto názor stejný jako Karel Janko. Já tvrdím, že pokud chce někdo hlasovat ze zahraničí, tak a teďka si asi naštvu někoho, tak bych nechal hlasovat jenom lidi, kteří tam nejsou dlouhodobě, protože mám dojem, že jen velmi malé procento trvale žijících a dlouhodobě žijících českých občanů v zahraničí má relevantní informace o té politické scéně. Najdou se takový. U nás jsou mezi posluchači lidé, kteří jsou v Americe, kteří jsou v Kanadě, kteří jsou v Anglii, kteří jsou v Jižní Americe a mají díky našemu rádiu informace relevantní a pravdivé. Ale kolik jich je? A ti ostatní vychází z mainstreamu. Takže pokud... Já spíše jako ta negace moje je o tom, že se s tím nechá tady statisticky dobře pracovat. A dá se to manipulovat, přesně tak. Přesně tak. Já jsem taky proti internetovému hlasování. Ať si každý vhodí třeba na té ambasádě ten lístek. Máme další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Franta Kabrna. Já zdravím pana Janka, vás pane Kapole, i posluchače. Já stále tvrdím, že nevěřím tomu, že by nemohlo být na důchody. Jo? A tak se k tomu zase opět vyjádřím. Mám tady určitý články. Z druhého měsíce 2016 je to odliv peněz z ČR je jeden nejsilnějších v Unii. Od ledna do září loňského roku vytvořila česká ekonomika hrubý domácí produkt ve výši 3,3 bilionu káče v běžných cenách. V podobě finančních prostředků z něho v ČR zůstalo ale jen 3,02 bilionu. Zbytek peněz odešel do zahraničí, jo, to je 28 miliard. Jinak, 28 miliard je nic. To je sice na ty důchody, na to přilepšení, na ten tisícovku pro každýho. Je. Ale tady odchází daleko větší částka. 28 miliard to je tak za jednu banku jenom. Celkově ty banky dělají 80 až 100 miliard. To téměř stejnou částku dělají obchodní řetězce a potom ty podniky, které jsou etablované v zahraničí. Jo. Tady mám další zprávu z 15. března 2018. Že v daňových rájích je zaparkováno 21 až 32 bilionů amerických dolarů, celý HDP USA a Číny dohromady. A z ČR otéká směrem k daňovým rájům více jak 20 miliard korun ročně. A jak zahraniční firmy dojí Česko? No. Ne, ještě bych jednu nulu přidal k tomu. Ano. Co se týče těch daňových rájů, tak nechápu, proč, pokud by byla u moci jakákoliv vláda, která by to myslela s Českou republikou a s národem českým dobře, proč nezakáží firmám danit v daňových rájích zákonem? Proč neudělat to, co udělal Viktor Orbán v Maďarsku, kde maďarský parlament přijal zákon, že firmy, které podnikají na území Maďarska, musí zdaňovat své zisky v Maďarsku. A jenom 10% po zdanění smějí odvádět svým mateřským firmám do zahraničí. 10% po zdanění. U nás máme registrovaných přes 20 tisíc firem a firmiček v daňových rájích, kam se právě odlévají tyto peníze, o kterých jste, Franto, mluvil. A je to jenom a pouze na vůli politiků a vlád, aby přijali zákon podobný tomu maďarskému a tím pádem
bychom si daleko lépe mohli hospodařit s více penězi. Takže to je fakt toto a nechápu, proč ty vlády to nedělají. No, můžeme se dohadovat o tom, jak jsou ty lidi skorumpovaní. Ty jak ty vlády, tak ty politici, to je v parlamentě. Prvé jsem o tom vykládal prostě 900 tisíc na jednoho, 100 tisícový platy, no tak proč by to neodkejvali? Přesně tak. Já se v tomto ještě se vrátím trošičku. Tady v roce 93 při nastolení nové soustavy daňové, tak zároveň jaksi se uzavřely dohody s ostatními státy většinou o ochraně investic a o zamezení dvojího zdanění. Já jsem proti tomu, jak se tohleto podepisovalo, protože to je základní podmínka úniku peněz z republiky. Ano. Máte vám to ještě něco? Mám tady ještě takový kratší článek a pak jednu stručnou otázku. Jak zahraniční firmy dojí Česko? Odteče až 700 miliard ročně. To je z 6.12.2017. Česká spořitelna ani auta značky Škoda už dávno nejsou naše. Z původně českých podniků a bank dnes vede široký penězovod za hranice do rukových vlastníků. A protože se tuzemské ekonomice daří, roste postupně i objem kapitálu, který mohou odsát. Jen na dividendách to letos bylo zhruba 250 miliard korun. Celkově z republiky odchází odhadem asi až 700 miliard ročně. Kapitál z Česka odtéká několika způsoby. Tím oficiálním a nejčastějším je rozdělení části zisků mezi akcionáře, tedy dividendy. Loni takto odešlo 289 miliard. A tady a proto se mi těch 700 zdá moc. Já jsem spočítal kolem 400 miliard a pochopitelně, že je to otázka jaký prosperity toho roku, jaká je prosperita. Pochopitelně od roku 2008 do 12, 14 to bylo malé a pak se to začalo zvyšovat, tak jak se zvyšoval hrubý domácí produkt. Ale stále mám kolem těch 400 miliard, z čehož čtvrtinu dělají banky. A kolegyně Ilona Švihlíková spočítala 480 miliard, takže my nejsme tak vzdáleni od sebe. Proto těch 700 se mi zdá mnoho. No, já tady v tom článku na konci mám od roku 2000, tak uplynulo z bank do zahraničí jen ve formě dividend 460 miliard korun. A naposledy jo, za dividend to je možné, to je jenom část toho, jo, ty dividendy. Jo. Ale třeba nikde se nedozvíte, kolik si vysává doslova Volkswagen. To je prostě to je nezjistitelné číslo. To je jedna z nejvyšších částek, co to dělá. Ano, protože Škodovka je jedna z nejúspěšnějších automobilů v Evropě s největším prodejem, takže tam se nikdo nedozví, kolik odsávají do Německa, do Volksburgu peněz z naší republiky a znova mi nezbývá nic jiného, pánové, než opakovat, kdy se některá vláda odhodlá přijmout stejný zákon jako Viktor Orbán v Maďarsku. Ano, ale pokud bude tato pakáž u moci, tak prostě se toho nedočkáme. Ano, je to tak. No tady je, že v tom roce 2017, co psali, fakt je, že Škoda Auto svým německým vlastníkům dlouhodobě snáší zlatá vejce. Její čistý zisk loni dosáhl 25,2 miliardy korun, čímž koncernu Volkswagen předstihla například už i Audi. Většinu z vydělaných peněz ale pošlou Češi do centrály ve Wolfsburgu. V loňském roce činila dividenda 15,4 miliardy korun, ale to bude ještě více. A od roku 2000 tak odplynulo z bank do zahraničí jen ve formě dividend těch 460 miliard korun, to jsem říkal. A naposledy expremiér Bohuslav Sobotka sliboval, že navrhne zavedení zvláštní bankovní daně, jaké má 15 zemí Evropské unie, včetně Německa, Francie, Švédska nebo Británie. Chceme, aby se banky podílely na financování veřejného sektoru, tedy například školství, dopravní infrastruktury nebo důchodů, hřímal. Nestalo se ale nic. Prosím vás, Sobotka, bla, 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 bla. Sobotka, akorát, a pak mám tady tu otázku. To neudělaj, protože ty tři banky je držej pod krkem. Jo.
A pak teda, jestli nevíte, jak je to s litiem. Ne, to utichlo úplně. Já už jsem vám, Franto, v minulém pořadu na to říkal, odpovídal, pan Janko není v parlamentu a já jsem o tom hovořil, jak jsem říkal, s Tomiem Okamurou a opravdu litium teď v zápalu boje o získání důvěry této vlády, tak litium nebylo na pořadu dne. A právě jako výstražný prst vystrčil pan Hamáček, když jmenoval do funkce náměstka ministra obchodu a průmyslu pana Havlíčka, který tento memorandum podepsal. A Tomio říkal, že jakmile po prázdninách se zase sejde poslanecká sněmovna, takže začne normálně pracovat, už tam nebudou ty půtky o důvěře a že okamžitě bude premiéra interpelovat a bude nás ve Svobodném rádiu informovat o tom, co mu premiér na interpelaci o litiu řekl. Takže to opakuju ještě jednou a nikdo, kdo není v parlamentu, o tom nemůže mít žádný jiný povědomí. Dobře, tak děkuju, mějte se krásně. Tak Vladimíre, máš tam někoho na drátě, nebo nemáš? Mám, jenom pan Franta vypne, tak já vemu dalšího. Dobře, no, ale já bych pokračoval v té naší debatě. Počkej, ještě mám tady telefon, Karle, jo? Já tady vemu. Tak, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jana z Nejtku. Já vás zdravím posluchače, zdravím pana Janka a mám na něj otázku, jestli to bude náhodou vědět k těm dividendám. Když bere dividendy normální člověk, fyzická osoba, tak automaticky si ho stát zkasíruje a strhne mu 15%. A není to tak dlouho, no možná 2-3 roky, co jsem se dočetla, že zahraniční firmy vůbec nemají srážkovou daň a berou prostě tu dividendu bez jakéhokoliv zdanění. Jestli náhodou neví, jestli se to už změnilo. Já k tomu řeknu asi tolik, že to pokládám za velký svinstvo. Na fyzickou osobu si stát troufne, ale aby udělal pořádek s zahraničním akcionářem, to ani náhodou. A ještě mám jednu... Neudělej. Já co vím, tak prostě to je to dvojí zdanění dohody o zamezení dvojího zdanění a v rámci tohohle toho by si to měli danit doma všichni. Ano, čili je vlastní Němec, tak bude danit v Německu. Ano, protože všichni zahraniční akcionáři musí veškeré dividendy danit v té zemi, ze které pocházejí. A to je to svinstvo, paní Jano, protože oni by to museli zdanit jednou tady a jednou v Německu a to je o to, o čem mluví Karel Janko. Takže se přijal zákon o zákazu dvojího zdanění. A znova nám nezbývá nic, než opakovat, udělat tady zákony, že veškeré zisky vzešlé z České republiky budou 100% zdaněny, padni komu padni, v České republice. Ještě chci říct jednu maličkost. Můžu? No, povídejte. Chci říct k tomu litiu. Já jsem se nedávno dočetla, že ta firma, která je vlastně prostředníkem, jakoby držitelem licence, ne skutečný, ale pofidérní, tak ta vypisuje v Austrálii veselé akcie, prostě láká akcionáře, aby si nakupovali cenné papíry, akcie na litium, takže to je čerstvá zpráva. Takže, paní Jano, já vás musím opravit. Ano. Tato čerstvá zpráva, kterou jste dočetla Bůh ví kde, je stará 3/4 roku. Ještě předtím, než se rozjel ten humbuk kolem litia, než jsme ho rozjeli na Svobodném rádiu, tak původně impuls bylo právě to, že aniž ještě před podpisem onoho memoranda vypisovala australská firma, jejíž název mi teď vypadl, akcie na
těžbu lithia dopředu. A dokonce jsou tady i čeští podnikatelé, kteří si za milion, milion a půl kupovali tyto akcie na budoucí zisky. Takže pokud jste to četla na nějakém webu, tak je to zpráva stará minimálně 3/4 roku. Pane Kapal, tohle mi sice bylo před, jak říkáte, ale opětně jsem to četla. Opětně to. A nečtu to z nějakého, jak bych řekla, z nějakých nedůvěryhodných zdrojů, ale čtu to vyloženě z ekonomických svodek. Jo, takže jistě, ale tam si nedovolí fakt jako lhát a tam znova zdůrazňuji, že se prostě upisují akcie budoucím akcionářům a provádí to ta firma. Tak už jsme se tady o tom, paní Jano, tak jednou bavili. A ono v podstatě není úplně jasné, jestli na to má to, ta firma právo. A dokonce podle Martina Kunšteka, ekonoma, to je protiprávní. Takže ta firma si může dělat, co chce, pokud ona nemá zatím ještě povolení k těžbě. A takže tyto akcie jsou předčasné a bude to zřejmě velmi zapeklitý právní oříšek. No, to bude. Jo, takže takhle. Děkuju. Dobrou noc. Tak, Vladimír, já bych si dovolil pokračovat tedy. Nemáš-li tam nic? Zatím nikoho, tak povídej. Ne. Takže prosím vás, nějakým způsobem jsme uzavřeli takovouto analýzu, jak ten stav vypadá, což je A, ale já bych ještě pokračoval, co teda s tím, čili to B. Je jasné, že potřeba totální změny stávajícího stavu. Je jasné, že je potřeba totální změny stávajícího politického systému. Doba k tomu dozrála. Žádné klíče, ale biče. Ryba smrdí od hlavy, jak se říká, a v tomto případě smrdí z parlamentu. Ale protože se sami poslanci svých postů nevzdají, byla by zásadním řešením, jedním ze zásadních řešení, čtvrtá pražská defenestrace. Tam z toho sálu parlamentního do té Tomášské je to přece jenom pár metrů, ono by se to šiklo. Kdo neznáte Prahu, tak je to zrovna pod těma oknama. Pod těma oknama, ano. Ano. Navrhuji vyhrát všechny a teďka dostáváme se do určitého prostě, co s tím, jako já neprosazuju, ale navrhuji jenom, ano. Vyhnat všechny současné strany z našeho parlamentu a dovolit ustavit a připustit pouze profesní komory. Ty by měly jasné cíle a jejich hlasování by muselo odpovídat jejich profesním zájmům. Zároveň snížit kvorum pro vstup do parlamentu na 1% pro zajištění potřebné plurality. V této podobě by mohli poslanci dodržet závazek hlasování podle svého svědomí a vědomí, a ne podle toho, jak je kdo uplatí a kolik dostane jejich strana. Tímto chci upozornit i na to, že současná skorumpovaná politická garnitura hlasuje podle vyšších direktiv dojednaných kůhandlů a legalizované korupce. Máte to hlasování v parlamentě vidět. Kdo tam je, tak víte, že dole stojí vždycky před každým hlasováním. Pro diváky na obrazovce televize se objeví ta jejich výsledková tabule, ale to, co není vidět, tak dole před každým klubem stojí jejich zástupce nebo šéf toho, no, jak se říká, parlamentního klubu a ukazuje palec dolů nebo palec nahoru, jak mají hlasovat, jo, to jak je dohodnuto totiž. Doporučuji každému, aby se jednou na to šel podívat. Na blití je to. Tak já tady mám, Karle, telefon, tak ho to se vezmu, protože to je část věnovaná posluchačům, takže já beru telefon a zvonu mi to zase nějak. Doporučuji každému, aby se vyjednou. Já bych si prosil, stište si rádio a můžete hovořit. No, dobrý den, dobrý večer. Václav z Plzně. Ten problém
profesní, neprofesní je podle mě úplně zavádějící, protože profese po sametu u nás byla úplně smetená. Takže nějaký profesní si myslím, že úplně zavádějící. Byli by tam stejní lumpové, stejní hovada, který jsou tam dneska. Děkuji, naschle. Máte jiné řešení? Mám. Pane Václavé, já s vámi souhlasím, na rozdíl od... Teď mám, v této otázce mám jiný názor, než váš, ty, Karle. Já vím, že ale to se nepřeme, ne... Ne, ale tady... Vladimíre, ano, povídej. Já se domnívám za prvé, profesní svazy by byly totéž, co strany. Je zjištěno, že jakmile se dají mocensky dohromady lidé z jakékoliv sociální a profesní skupiny, tak se začnou prosazovat partikulární zájmy té vůči osobnosti nebo té vůči skupiny v té množině těch lidí. Takže by to za chvilku přesně tak dopadlo, jako to je s těmi stranami. Co se týče toho parlamentního kvóra 1%. Za první republiky tam bylo kvórum 1% a bylo tam 36 nebo 38 stran a každá vláda, která tam byla, teďka vidím prezidenta Masaryka, který byl stálice, tak každá vláda trvala zhruba 3-4 měsíce a padala a byla vyměněna. Já, když jsem dělal pořad o vzniku republiky, tak jsem právě ty výměny těch vlád tam popisoval. Takže to by nebyla žádná v podstatě výhra. Já mám jiný recept. Já tvrdím jednu věc. Měli bychom tady pracovat na změně volebního systému. A to systém většinový. To znamená, že by bylo, máme 200 poslanců, bylo by 200 okrsků v republice a vítěz by se dostal do parlamentu bez ohledu na politickou stranu. Nebyly by kandidátky stranické, byly by kandidátky osobností. To je jedna z možností. Cože? Ale Vladimíre, pokud by to bylo z jedné kandidátky, dobře, ale jinak, jak to vypadá, prostě oni jsou schopni ty dvě strany se dohodnout. Kdyby byly dvě strany, jako v Americe třeba, jo, tak oni klidně se dohodnou. Ale teď to vidíme na Donaldu Trumpovi a na konzervativcích, teda republikánech a demokratech, tedy socialistech, tak oni se na určitých protitrampovských opatření dohodnou. No. Dohodnou, ale jakmile někde, a to si musíme uvědomit, funguje člověk, tak funguje subjektivita, pocity. Žádný člověk není nepodplatitelný. Jak to říkal Viktor Hugo, záleží jenom na výši částky. A proto já tvrdím, že nejlepší by byl většinový systém, ale hlavně vážení a Karle, tady je jeden daleko větší problém. Já bych nechal to kvóru, já bych to nechal tak, jak to je, ale měli bychom mít mainstreamová masmédia objektivní. No. Měli bychom vyházet vedení Českého rozhlasu, České televize a veřejnoprávní média by musela být objektivní, aby hovořila a seznamovala diváky a posluchače s fakty a nikoliv se zavádějícími a propagandistickými a lživými fakty. To znamená, že by se měly ty partaje právo prezentovat třeba 2-3 minuty, ale být vidět. A ne, aby tam bylo vybrano, jako to dělá Česká televize. Oni to dělají taky, ale prosím tě, když to dělají v době, kdy a pouštějí ty parlamentní šoty v době, kdy lidi jedou z práce, no to je účelový. Ale proč to jistě, nepustí přes tu hodinu? Jistě.
to je účelový. Na druhou stranu, prosím vás, vždycky, a tak je to už zařízeno strašně dlouho, vždycky peníze budou ovládat média a média ovládají veřejné mínění. Pokud by se nám podařilo, a já bych strašně rád chtěl, aby to některá strana začala prosazovat, aby do Rady České televize, do Rady Českého rádia a do té velké rady pro televizní rozhlasové vysílání, tak aby nejmenovali členy politické strany parlament nebo sněmovna, ale aby byli přímo volení uchazeči veřejností. Protože jestliže všichni nebo většina občanů tohoto státu platí televizi a musí platit televizi, stejně jako rádio, tak by tito občané měli právo zvolit si ve volbách toho svého zástupce do těchto rad. Ovšem, když podívejme se na katastrofu v loni v říjnu v parlamentních volbách, kdy si třetina oprávněných voličů, kteří přišli k volbám, zvolila do svého čela člověka, který nemá vztah k tomuto národu, který nemá vztah k této zemi, který je cizincem, i když má české občanství. Tak proto je mi směšné, že se nazývají, že proč volit Okamuru, teď je to cizinec, poloviční Japonec. Ano, on má polovičku japonské krve, ale poloviční Čech, protože máma byla Češka. Když to Babiš nemá, co se týče rodokmenu, s Českem vůbec nic společného a nikomu to nevadilo. Tady vidím chybu. Aby lidi konečně prozřeli a nevolili miliardáře, protože čím větší miliardář, čím větší boháč, tím víc chce víc a víc a ovládat. On chce ovládat tuto republiku. On chce vládnout jako ve své vlastní firmě. A tam se nevládne demokraticky, ale autokrativně. Toto byla velká chyba. Toto vyčítám českému národu, že neprozřel ty penězi ovlivněné šoty a takovéto chudinkovské, dobrosrdečné blábolení Babiše. On tady na jednu stranu vykřikuje, že je proti migraci a memo, a na druhou stranu svého ministra vnitra tehdejšího pověří, aby podepisoval Dublin 4, nebo aby neprotestoval, aby podepisoval Istanbul, aby podepisoval Marrakeš, a dokonce se na Valném shromáždění český zástupce vyjadřoval příznivě o globálních kompaktech. A to jsou činy. V Bibli se říká, po ovoci poznáte je. Já k tomu přidám svoji osobní zkušenost s Babišem, když jsem se s ním sešel v televizi a když jsem mu říkal o tom právě, proč obhajuje imigraci, bylo to sice v roce 2015 tohleto, v říjnu 2015. To začala. Tak on mi řekl, že potřebuje 3600 lidí do svých závodů. Jasně. Tak Karle, máme tady, proto to obhajuje. Ale hlavně proto, že musí poslouchat Merkelovou, protože tam má velké fabriky. Brusel, protože má zájmy ve stavbě a financování té chemičky v západním Německu. Je to, ano, přesně tak, ve Wittenbergu, v Anhaltsku. Tak teď máme telefon, dobrý večer, stište si prosím vás rádio, protože to rádio tam je slyšet. Stište si prosím vás rádio, nebo vás budu muset vypnout. Takže pan posluchač nám nereaguje, takže jsem ho musel vypnout, je mi to líto. Já bych uzavřel tuto debatu, jestli máme jenom do 9 hodin. Jenom do 9 hodin, ano. Takže, jak jsem navrhoval, že na minulých demonstracích spojme své síly v odporu, takový uzavření prostě toho celého, co s tím, podporu proti řízené imigraci, proti vládě, proti válce i současnému režimu. Zestátněme přírodní bohatství a klíčové obory našeho hospodářství,
protože největší z lží privatizace bylo heslo, že nejefektivnější je privátní. Není to pravda. Sloužilo jen k rozkradení společného majetku a potvrdil to bývalý premiér Stráský. Vystupme z té prohnilé byrokratické lobbysty finanční oligarchii a nadnárodním kapitálem zkorumpované Evropské unie a utvořme na bázi V4 až V8 novou unii od Baltu po Jadran. Je totiž smutnou skutečností, že se politika Bruselu podstatně rozchází ze zájmy svých občanů, že ignoruje hlasy menších států a ve stávající podobě je nereformovatelná. Bruselská administrativa má charakter fašistické organizace a celá Evropská unie má imperiální sklony vůči státům východní Evropy. A z toho vyplývá i jejich chování. Ti, kdo se dnes staví proti její další integraci a jim jsou občané bývalé východní Evropy, bránící nabitou svobodu, kulturu, svoji existenci a svoji zemi. Ještě více Bruselu a nepůjde zde žít. Já bych jenom dodal... Pryč z Evropské unie, pryč z NATO. Ano, máš pravdu. Jenom bych dodal jednu, Karle, jednu připomínku. Že bych dodal jednu připomínku. Začalo nám to blbnout asi. Slyšíš mě? Neslyšíš mě? Ano. Tak, byly tam nějaké poruchy. Jenom malou připomínku na závěr. Nevytvořme novou unii od Baltu po Černé moře, ale sdružení suverénních států. Tak, to je jedno. Je to myšleno takto. Suverénních států, ano. Přesně tak. Takže to bylo asi na závěr, Karle. Já ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas a já se ozvu o něco dříve než posledně, abychom si zase takhle popovídali. Dobře. A budu se těšit, až se zase sejdeme a podebatujeme si na tom našem obvyklém místě. A přeji všem posluchačům, kteří nás poslouchají, pěkný večer. A byl bych rád, kdyby o našich myšlenkách pouvažovali a porozjímali. Oni to určitě dělají.